Dobrý den, přátelé, já vás vítám u speciálního podcastu. Tentokrát bude věnován přednášce Gity Gopinatové. A teď si říkáte asi, proč tady se věnuju někomu, koho asi moc neznáte. No, ono je to důležité, protože Gita Gopinatová je žena číslo dvě v rámci struktury Mezinárodního měnového fondu. Fungovala tam i jako hlavní ekonomka a je to osoba, který má, která má velký vliv v rámci Mezinárodního měnového fondu. A její přednáška pro Stanford byla zajímavá. Na úvod řeknu, že někteří z vás to možná už ví, že já tuhle paní opravdu nemám ráda. Ona je esence neoliberálního přístupu k ekonomii, ale přesto považuji za velmi důležité vás seznámit s tím, co si myslí, protože, jak říkám, ovlivňuje celou politiku MMF. A e, samozřejmě vám to umožní, tak říkající, nahlédnout do mysli protivníka, že? Takže už z toho důvodu je dobré to znát. A ten druhý důvod je, že my nejsme liberální progresivisté, e, kteří se zásadně zaobírají pouze neustále sami sebou. To znamená, že běžně sledujeme a v argumentu pro vás přinášíme jiné názory, jiné přístupy. Opravdu to není, tak, že bychom jako vydávali jenom to, e, co nám se třeba s Veronikou líbí. Jo? To, takhle to prostě nefunguje. E, a my se nebudeme. Takže proto Gita Kopinatová je přednáška pro Stanford, která se hodně týkala otázek, kterým se věnu i já v pozici mezinárodní korma. Takže já vás seznámím s tím, co ona řekla a dovolím si k tomu dát svůj komentář. Tak, Gita Kopinatová začala tím, že prožíváme období velkých šoků a změn, a to takových, které jsme opravdu dlouho neviděli. Ta taková ta klasická triáda nebo uskupení, kde se hovoří o pandemii, kde se hovoří o inflačních tlacích, o konfliktech, to o Ukrajina samozřejmě, minimálně ta oblast té západní Azie, nemluvě o Sudánu a tak dále a tak dále. A že do popředí vstupují obavy o národní bezpečnost, to je to téma, které prostě nelze vynechat dneska. To znamená, úvahy, um, řekněme, mezinárně politického charakteru mají čím dál větší dopad na ekonomický život. Ona uvádí, že to ovlivňuje také přímé zahraniční investice a samozřejmě vazbu na dolar. Věnovala se i tématu ekonomické odolnosti, a to říkám pořád, teda já, že odolnost je téma 21. století. Zmiňuje. Z čísel. Neustále narůstá počet obchodních restrikcí, restrikcí, které se týkají zboží, služeb i kapitálu. Nejvíce se ale projevují u zboží. Restrikcí, a můžeme tam počítat samozřejmě i sankce, je třikrát více než v roce 2019. Třikrát víc. To znamená všimněte si, ta dynamika je rychlá. Je rychlá a značná. Tak, Mezinárodní měnový fond ve svých analýzách. Už uvažuje v rámci blokového uspořádání. A sice má blok USA, kam patří i Evropská unie. Jsme pišní na to, že tam patříme, co? A bude tam ještě Japonsko a další země. A pak je blok Čína, a pak je blok nezúčastněné země, které jsou prostě někde mezi. E, typickým příkladem nezúčastněných zemí budou země Asánu. Jo? už jsem o tom moc hovořila. Indonésie, Malajzie a tyhle ekonomiky. E, je patrné, že se snižuje obchod mezi bloky. To znamená, že ta cesta k tomu blokovému uspořádání je skutečně e, plně, plně zelená a už se po ní jde. To znamená, máme tady fragmentaci ve světové ekonomice a máme tu také situaci, kdy geopolitické úvahy stále více ovlivňují obchodní, já bych řekla obecně ekonomické toky, protože to samozřejmě týká velmi silně investic, k čemuž ona se pak dostala. Zmiňovala takzvané connector countries, jako spojovací země, bych to asi přeložila. A to jsou země, které propojují ty bloky, to znamená, hrají roli takového koridoru trochu. Typicky je to Mexiko, a Větnam. Já si jasním proč, ale pro jistotu. Mexiko je vedle Spojených států a je členem jakoby tý obnovený nafty, kterou renegocioval Trump, když dneska ta zkrátka už je jiná, ale zároveň prezident Obrador dává najevo, že si přeje udržovat dobré vztahy se zeměmi, jako je Čína a Mexiko taky dostal do uskupení OPEC+. Větnam, tam je to trošku jiný příběh. Větnam je v ASEANu, který si drží tu pozici jakoby neutrality nebo pozici chci být dobře se všema, ale Větnam je velmi silně proamericky orientován, což jsou teda absurdity vzhledem k větnamské válce ale slouží jako e, záložní země v té strategii Čína plus jeden. E, to znamená, že ve Větnamu se hodně investují i ty přímé zahraniční investice. E, pikantní teda na tom je, že to tam velmi často investují sami Číňané. Ale dobře, jo, takže Mexiko tam. E, tyhle ty spojovací země podle Gopinatové zabraňují ještě větší fragmentaci a uchovává to při efektivitu globalizace, která by jinak samozřejmě byla ještě víc oslabena. Provádí zajímavou komparaci se studenou válkou, kde to blokové uspořádání bylo, i když ten dominant byl jiný, že jo? dominant byl sovětský svaz, teď je to Čína ale, ale tvrdí, že teď je to jiné, protože ty, nezů, ty země nezúčastněné, jo, to hnutí nezúčastněných zemí, by to byly dřív země poměrně chudé a tím pádem v ekonomickém životě méně vlivné, když to dneska jsou velké a vlivné a podle ní je to dobře. Ona to de facto vidí jako, jako pozitivní. Pak se věnovala velmi silně roli dolarů, tak jako i vzhledem k tomu, kde ona působí, je jasný, že to bylo takové, řekněme, vstřícné vůči Spojeným státům, ta interpretace. Tvrdí, že v obchodu a v divizových rezervách je dolar stále super dominantní, že sice roste význam čínského vianu, ale jenom maličko a z velmi nízké základny. No, to je pravda, že roste maličko z nízké základny, to, to samozřejmě tak bývá, ale já bych asi jako úplně nečekala, že v situacích tohohle typu to jde lineárně. Jo, jestli mi rozumíte, ono velmi často tam prostě dojde ke zlomu a najednou vám to prostě vyletí. Jo, to, to nebude úplně lineární funkce. Nicméně vidí velmi silně v těch tzv. přezraničních transakcích, vidí velký, opravdu velmi významný, tam je moc pěkný grafík, nárůst používání Vianu. V Číně samotné, Čína, Číňané sami se snaží stále více místo dolaru používat svůj Vian a také v tom tzv. čínském bloku vidí nárůst významu Vianu. Připomenu, že Čína je nejdále v rozvíjení tzv. CBDC neboli digitální Měn, které emituje centrální banka, a tam právě digitální vian je, je velmi silnou stránkou Číny. Z hlediska divizových rezerv roste vliv zlata, připomenu, že už jsme o tom podrobně hovořili v řadě podcastů, a že právě v prostředí, které je velmi silně sankční, se může preferovat neutrální aktivum, jako je, jako je zlato. E, potom začala děsit tím, co se stane, když bude fragmentace. Tady znova podotýkám, že MMF zůstává na té neoliberální vlně, minimálně v její osobě určitě, a nechce tu fragmentaci, to znamená, chce mít pořád jakoby, ten takzvaně volný obchod, on teda nikdy nebyl úplně volný, jo? ale takzvaně a tu fragmentaci odmítá. Opakovaně ve všech vystoupeních představitel MMF. Tvrdí, že to poškodí rozvíjející se země. No já si nejsem jistá, že to poškodí země na tyhle země. No, eh, uvádí, že Čína má systém CIPS pro platby přes hranice a že velmi chytře rozvíjí i tedy své platební systémy, protože samozřejmě otázka měny je pouze jedna výseč z celé velké problematiky plateb, kam patří přístup k financím, fungování bank a tak dále. tomu se možná ještě dostanu tady Uh, zajímavě uvedla příklad mědi a litia, uh, jak, je, jak jsou koncentrovaná naleziště, a jak ten obchod není zdaleka tak velký, protože jsou tu geopolitická omezení a to prý zpomaluje energetické reformy. Ona tím samozřejmě myslí tu zelenou tranzici, protože měť je klíčová pro jakékoliv úvahy o, já nevím, jestli mám říct Green Deal, ale obecně prostě o nějakém zazelenění ekonomiky, no a litium, to samozřejmě víte také, že to tak je. No, mluví tam o průmyslové, o obchodních pravidlech, pardon, o obchodních pravidlech a o tom, jak VTO je aktuálně znehybněná v řešení sporů světová obchodní organizace skutečně v dlouhodobé, dlouhodobé krizi. Je zajímavý, jak představitelé těchto institucí neustále hovoří o pravidlech mně to přijde jako směšný. Jo? V situaci, kdy se uvalují sankce, cla, em, rozvíjí se průmyslová politika, který se hnedka dostanu a oni hovoří o nějakých pravidlech. Jo? E, ty, ty, nikdy jako neexistovaly de facto. Jo? Nebo prostě, nikdy, ty byly pravidla, že prostě Spojení státy se mohly dělat, co chtěli. To bylo jejich hlavní pravidlo. Tak, Gopi to je velký odpůrce průmyslové politiky, ale dokonce i v samotném Mezinárodním měnovém fondu se vůči tomu někteří vzepřeli a najdeme tam články, které kritizují tenhle přístup a tvrdí, že průmyslová politika je nezbytností. Já to říkám taky a budu se tomuhle tématu dlouhodobě věnovat, protože jako bez toho se Česká republika nikam ne nedostane. Takže ona z toho má záchvat, je nadšená z ekonomické integrace, a, a, akceptuje argument odolnosti, ale jinak je, jinak je kritická. A, no, a to byla zhruba takový ten jako hlavní, hlavní souhrn té její přednášky, která mě přišla hodně jako nekonzistentní, upřímně řečeno. Mě to přišlo jako, že to nemá ani moc začátek, ani moc konec. Ale da, najdete odkaz pod, pod tímhle podcastem, tak třeba to uvidíte jinak. Tak, pojďme se podívat, na otázky, která dostávala, která dostala. Mimochodem ten moderátor byl skutečně velmi slabý. Já bych řekla až hloupý, protože jeho jediná reakce na to, ať řekla cokoliv, bylo great. Na to nemusí mít moderátora. A nebyl vůbec podle mě schopen pochopit, o čem ona vlastně mluvila protože na to nebylo schopné ani zareagovat, jo? ať už kriticky nebo pochválně, prostě nijak, kromě great, jo. No, na to tam nemusí sedět. Takže uh, úkoly MMF tvrdí, že Mezinárodní měnový fond je tady, aby podporoval makroekonomickou a finanční stabilitu. To mě pobavilo. <laughs> a tvrdí, že konečně po dlouhé době jsou rizika ve světové ekonomice vyrovnaná, jak ty nahoru, tak ty dolů. Vidí, že inflace klesá, ale většina zemí ještě není u inflačního cíle. Tvrdí, že hlavní problém je slabý růst a že za posledních 20 let celkově globálně za to klesá produktivita. Uh, uvádí, že existují velmi různé odhady ohledně produktivity, zejména s vazbou na to, co s tím udělá umělá inteligence. My to prostě nevíme, jo? takže najdete hromadu různých scénářů. Uh, samozřejmě nadšená z toho, jak výborně se daří USA. Nevím, jestli to je povinná úlitba, nebo si to opravdu myslí, ale tvrdí, že Spojeným státům se báječně daří po pandemii, lebedí si nad imigrací, že je skvělé, že ta pracovní síla, že jako její hodně a že se to pak neukazuje v inflaci. Vypadá úplně nevinně tahle věta, jo? ale víte, co to znamená? No, ono to prostě znamená mzdový dumping. Jo, že když máte hodně migrantů, tak oni vám sráží mzdy dolů. A když vám sráží mzdy dolů, tak pak se to neukazuje v inflaci. To znamená ten inflační tlak pak nejde z toho pracovního trhu. Jo? Jste pochopili, co se myslí těma formulacema v reálu. To znamená, ona si vlastně lebedí nad tím, že tam pořád přichází nelegálně teda velké množství pracovní síly, který neustále sráží ty mzdy dolů. Zajímavý je, že ji moc netrápí jaká je ta kupní síla těch lidí, protože američané samozřejmě chronicky žijou na dluh, a myslí si, že jim to bude procházet, dokud bude dolar hlavní světová měna. A paní Gopinatová je tady na to, aby jim vysvětlila, že budou pořád hlavní světová měna, protože e, Čína to nikdy dokázat nemůže. Jo? Zhruba takhle. E, USA požírají kapitál, třetina kapitálových toků jde do Spojených států, to je strašně moc to je strašně přepumpovaný, jo. Já si myslím, ono je to vidět i na akcích mimochodem, jo. Ty, jsou, ty jsou tvrdě nadhodnocený. Třetina kapitálových toků jde do USA, nejen portfoliové investice, to jsou investice do dluhopisů a do akcí s menším podílem, ale i do přímých zahraničních investic. Tvrdí, že Spojené státy vytváří světovou poptávku, to je pravda, a že je tu silná spotřeba, to je obrovské pravda. Spojené státy jsou země, která je dominovaná spotřebou domácností, tvoří okolo 68 až 70 HDP, což je extrém i ve světovém srovnání. Mimochodem, u nás je to 48 zhruba, jo? to znamená, u nás je to mnohem, mnohem méně. Ta spotřeba je samozřejmě strašně na dluh, strašně na dluh, je běžný, že mají jako X kreditek všechny samozřejmě hrozně zadlužené a neustále něco, něco splácejí. Ale ta spotřeba, ta nasávání tam je. Spojení státy jsou extrémně konzumně orientovaný. No. E, ve Spojených státech zmiňovala dále vysoký dluh a to, že reálné úrokové sazby jsou vysoko, to znamená, je drahé si půjčovat nejen pro USA, ale hlavně pro ostatní země. Mně z toho plyne jako <laughs> jedna maličkost, a sice, že by bylo možná dobré půjčovat si v nějaké jiné měně než do hary. No. E, pak si pochvalovala, jak dobře Evropská unie zvládla odstřihnutí od Ruska to se já jestli se dělá z nás srandu, nebo jestli to myslí vážně, ale já se obávám, že mu na to myslí vážně. E, stěžuje si na průmyslovou politiku, to je téma, kterému bych se ráda s vámi věnovala v nějakých dalších podcastech. E, tvrdí, že nová průmyslová politika jsou hlavně dotace. No, no. Já bych řekla ano také, ale ne jenom. A že Světová obchodní organizace tohle nemá pokryté. To znamená, asi bych chtěla, aby se to nějak jako trestalo žvaní, tady, pardon, tady mám poznámku žvaní, mluví o dopadech dotací, tedy o tom, že mají své fiskální náklady, to je pravda, že mohou vést k situaci takzvaného state capture, to znamená, že ten stát je úplně paralizován různými lobistickými skupinami a rentiery, kteří ho dobývají, to může být taky pravda, taková Česká republika by mohla povídat, že? ale ono záleží prostě, jakým způsobem to řídíte, tu hospodářskou politiku, jo? Takže ten nástroj, já ho nemám moc ráda, ale on může fungovat i dobře, jak ukazuje třeba Čína, a, a potom může fungovat skutečně jako zdroj dobývání renty, což je hlavně Česká republika. No, a také zmiňuje to, že pokud se používají tyhle nástroje, tak tam samozřejmě hrozí odvetná opatření ze strany Číny, USA, EU, že vlastně jeden udělá něco a ty další potom hned eh, reagují. No, eh, Zajímavé je, že naprosto přijala to, co přijala většina těch institucí toho takzvaného západu. A sice, že si nedovolí říct nic v boji proti klimatu. To znamená, jakkoliv je na ní vidět, že dotace z plna hrdla nenávidí, tak jakmile jde o klima, tak je to ok. Jo, kdyby mělo jít jako třeba o tom, aby lidé nehladověli, tak to by si asi nelíbilo, ale, ale boj proti klimatu je prostě svatá kráva a proti tomu se nesmí, nesmí říct nic. No. A pak tam byla otázka k tomu dolaru, to je, to je důležité. To znamená, ona tam hovoří o tom, jak je těžké odejít od, od dolaru, že tam jsou tzv. síťové efekty, to znamená, je třeba mít hodně partnerů, aby to šlo udělat, protože export a import jsou provázány, a že je potřeba mít tzv. hluboké finanční trhy a vlastně tam skoro řekla slavnou větu, jako kdo z vás to má. To prý nejde napodobit to, co má ta americká finanční infrastruktura. No, já si myslím, že to skutečně nejde napodobit, ale ono totiž ekonomické záležitosti jde dělat jinak, než si myslí paní Gupinatová. O co tady jde? Já to trošku vysvětlím, tohle je důležitý. Když se ty země dohodnou, že budou používat svoje měny národní, typicky Rusko a Indie, jo, rupie, tak co to znamená pro ten obchod? První věc je, je to něco, co bude dohodná, dojednáváno politicky. To znamená, je, to, je tady menší role biznisu a mnohem větší role toho politického krytí. To je první věc. Druhá věc je, ten obchod by měl být zhruba symetrický. Jo. To znamená, ve chvíli, já něco dodám a tak musím ty peníze zase nějak utratit. Jo. To byl třeba problém mezi Ruskem a Indií, protože Rusové dodávají Indii ropu. Jo. A, a teď co, co s těma rupěma? No, eh, tak chtěli vy jany, tak Indové nechtěli Jany, eh, Indové nemají úplně eh, jak si v záměru podporovat ještě čínskou ekonomiku. Eh, tak si myslím, že nakonec dohodli, že prostě eh, Indové pro ně postaví nějaké, nějaké lodě. Ale je to prostě řízený obchod, jestli mi rozumíte, jo, je to úplně jako biznesově, je to, je to řízený obchod a samozřejmě platí, že čím víc ale zemí začne tu lokální měnu používat, tím je to jednodušší, protože ve chvíli, kdyby třeba terupie um, začala používat, jako, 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 hypotetický příklad, jo, to se asi nestane, a hypoteticky začala používat Kazachstán a všechny ty další stány, jako ve střední Azii, a já nevím, třeba Irán a, a další země, tak už máte nějakou síť, která může jakoby více obchodovat mezi, mezi sebou a je to trošku jednodušší jakoby ty peníze utratit a je to jednodušší, aby, aby kolovali. Jo? Když jsou jenom ty dva partneři, tak to je skutečně hodně na té vazbě stát-stát. Hluboké finanční trhy, to prostě znamená, že pro tu světovou měnu musíte mít plnou konvertibilitu a musí jakoby, té měny být hodně, včetně toho, že má nějaké silné finanční instituce a že má prostě celkovou, celkovou dostupnost. To znamená, že je možno v ní emitovat cené papíry a podobně. No, tohle je pravda, že tohle spojené státy mají v míře, kterou nikdo jiný nemá, ale já bych zase jako trošku nasadila brouka do hlavy, jestli třeba ty digitální měny tohle nemohu úplně zmínit, že to bude prostě úplně jako jiný systém obchodování, zejména s využitím toho blockchainu. Jo, já bych jako tady byla, byla opatrná, protože ona vlastně říká, že americký dolar je nepřekonatelný v tom systému, který pomáhal americký dolar vytvořit. No, to jako jo. <laughs> jo, ale nejsem si jistá, jestli bude dominantní i jako v jiném systému, který, pokud si toho paní Gopinatová ještě nevšimla, jako už se tvoří. Jo? Já, já si nemyslím, že můžete porazit americký dolar v té stávající architektuře, která existuje, ale jenom v jiné architektuře, kterou si sami vytvoříte. Že? No, tak um, potom ještě zmínila pár věcí, které jsem si tady poznamenala. Například, že depreciace domácí měny už z hlediska konkurenceschopnosti moc nefunguje a že nevede k boomu exportu. Což je zajímavá teze, která bych se chtěla někdy dočíst jako víc, protože samozřejmě ty, ty, ty depreciace nebo, nebo kompetitivní devalvace jsou dlouhodobě nástrojem jaksi umělého zlevnění vašeho exportu. Pak tam byl úžasný dotaz. To jsem se musela smát. Ale ono to ukazuje, v čem ty lidi fakt žijou. Oni to jako fakt věří, jo, v tom Stanfordu. To bylo, jako kdyby tam seděl někdo v alarmu. E, byl tam dotaz na to, jak, je, jak může snášet ty ošklivé nové instituce, jako je Nová rozvojová banka a tyhle ty. Nová rozvojová banka mimochodem sídlí v Šanghaji, jo? to je banka Brixu, eh, vede jí Dilma Rusofová, bývalá brazilská prezidentka. A jak prý to ta chudák, tak děta může snášet, když jsou to ty autokrati, kteří se snaží zničit krásný liberální pořádek, ve kterému dominovaly instituce, jako je mezinárodní měnový fond a Světová banka, kde mají USA právo VETA a jak to teda může snést. Ona se tomu vyhnula na rovinu řečeno, jo. Řekla, že prostě spolupracují se všemi a že se snaží mít korektní vztahy ale byl tam vidět ten nářek, jako jo, ty autokrati nám dáš pořádek. A teď ten MMOF si vedl v dějinách tak krásně. Mimochodem, já tady nebudu rozebírat, jak MMOF řádil a koho všeho zničil. Na to je hromada knížek, včetně mých, kde se o tom můžete přesvědčit, ale eh, když nechcete číst moje, tak třeba Joe Stiglitz a jeho Globalization and its Discontents, nebo jiná cesta k trhu, nás to vyšlo pod letím pošáhným názvem, tak tam popisuje jak Mezinárodní měnový fond. Uh, šířil dobro přímo. Jo? Uh, a pak tam samozřejmě byla, byla, řeč k Číně, byla tam vidět jako, bylo, bylo, tam jako fakt vidět, že ty lidi mají opravdu velmi silnou nenávist vůči určitý Číně. A kopinatová je Intka, jak jste asi pochopili. Takže to taky zrovna Čínu nemiluje. Uh, ona si tam vlastně postěžovala, že Čína má chronicky slabou domácí poptávku. No, no tak dochází k určitému narovnání, ne, že ne. A tím pádem jakože moc vyrábí a že vlastně se teda snaží udat tu výrobu na globálních trzích, což bylo trošku v linii toho, co vlastně říkala celou dobu Janet Jelenová. Informovali jsme o její návštěvě v USA, kde tam neustále prostě tlachala o tom, jak má Čína nad kapacity. Ale jak říkám, ono prostě dneska Čína vyváží hlavně, nebo čím dál víc vyváží do zemí globálního jihu. Jo. Takže ty, ty, bloky nebo ty tendence k blokům jsou tady dobře patrné. Celkově za to, to bylo zajímavé, navzdory přihlouplému moderátorovi a navzdory tomu, že je to názorově úplně někde jinde, než jsem já. říkám, ono je potřeba podívat se, jak tyhle lidé přemýšlí, jaká, jaká rizika vidí a podobně a z tohohle hlediska to bylo užitečné. Já doufám, že to bylo užitečné i pro vás a budu se zase těšit u nějakého dalšího speciálního podcastu. Naslyšenou od mikrofonu se loučí Ilona Švihlíková.